Ahoj děti, na straně označeného 5 pokračujeme druhým cvičením. Je zde velice krátké zadání přečti. Budeme číst tento text, tento článek a je trošku delší, tak si ho připravíme společným čtením. Tak na začátku věty se nadechneme, přečteme celou větu a utečky vydechneme, tím klesneme hlasem. Jdeme na to. Nádech. Hána je sama doma. Čteme na hlas, všichni. Další věta. Nádech. Píše úkol a pak si maluje. Má veliký papír a pastelky. Maluje malý ova. To je jako hlava. Pozor, tady to nekončí tečkou, ale čárkou, takže tam si trošku přidechneme. Určitě budeme pokračovat v té větě ještě dál. Tam maluje levé oko, pravé oko. Nos, pusu, uši a dlouhé vlasy. To byla dlouhá věta. Nádech. Pak maluje šaty. Domaluje tak, ke ruce, nohy a boty, nebo střevíce, jak chcete. A jsme na začátku, ale to už budete číst samostatně. Prosím, přerušte video, celý článek si přečtěte, vraťte se a my si tento článek ještě jednou přečteme společně. Výborně, máte přečteno. A nám, aby se četlo lépe, tak to trochu zvětším. Vypadá to lépe takhle, že jo? Tak, na co si dáme pozor? Na konci vět, abychom tam klesli hlasem. Tady je dlouhá věta, takže tady si určitě přidechneme, ale konec je až tady. Tady a tady, takže jsem tečky zvýraznil a jdeme na to. Čteme, nádech. Hana je sama doma. Píše úkol a pak si maluje. Má veliký papír a pastelky. Maluje malý ovál. To je jako hlava. Tam maluje levé oko, pravé oko, nos, pusu, uši. A dlouhé vlasy. Pak maluje šaty. Domaluje také ruce, nohy a boty. Výborně, zvládli jsme čtení celého článku. Pokud se vám ještě úplně nedařilo, třeba s dýcháním, klesáním nebo splynulostí tohoto textu, tak si to můžete přečíst ještě jednou. Bude důležité, abyste věděli, co se tam píše, protože s tím budeme ještě pracovat.